Dobrý den, vítám vás u dalšího videonávodu, ve kterém si představíme jednu zajímavou fotogalerii zvanou Unit Gallery, na kterou jsem náhodně natrefila. Jedná se o plugin, který je placený, stojí $19, nicméně myslím si, že ta investice není natolik vysoká, aby se vám později nevyplatila. Galerie umí, nebo vlastně ten plugin umí vytvořit 9 různých typů galerií. Já vám je tady na té stránce ukážu, link na tuto stránku najdete potom vlastně v poznámkách pod videem. Je dobré, abyste si opravdu ty fotogalerie nebo ty jednotlivé náhledy těch fotogalerií prohlédli a dopředu si dobře rozmysleli, kterou tu galerii vlastně chcete na tom vašem webu použít. V prvotním vytvářením totiž musíte zadat, který typ galerie chcete a nedá se potom v tom nastavení už změnit. Jak vidíte, umí dělat i různé jiné formáty galerií než ty klasické mřížkové. Umí samozřejmě dělat i slider, popřípadě i videogalerie, jo, což se může někomu opravdu hodit. Jediné, co neumí a co je opravdu velká nevýhoda, je, že neumí vytvářet v tom základním nastavení alba. To znamená jednu fotku, která bude odkazovat na konkrétní celé album. Budete si muset pomoci tím, že vlastně vytvoříte teda galerii o jedné fotce a z ní povedete hypertextový odkaz na nějakou konkrétní stránku. Je to samozřejmě trošku složitější řešení, nicméně řešení to je. My si teď představíme to základní, asi nejčastěji používanou galerii, to znamená tu mřížkovou. Plugin si zakoupíte, stáhnete do vašeho počítače a pomocí vlastně odkazu pluginy, instalace pluginu jej nainstalujete. Jakmile ji máte nainstalovaný, vlastně zobrazí se vám zde nabídka Unit Gallery, pomocí které přidáváte další galerie. Stačí na ní klepnout a pomocí tlačítko Create New Gallery vytvoříte novou. Zde vyberete vlastně typ té galerie, kterou chcete na vašem webu mít. To znamená, pokud budu chtít tuto mřížkovou, vyberu Tiles Grid. To je tato. Opravdu si dobře to rozmyslete, tohleto nastavení už nejde potom v tom základném settingu změnit. Dáte nějaký název té vaší galerie a klepnete na tlačítko pro její vytvoření. Tak, v okamžiku, kdy máte vytvořenou galerii, dostanete se do nabídky jejího nastavení. Důležité je i tady si všímat, vlastně k jaký kategorii byla ta vaše galerie přiřazena. Ona automaticky vytváří jakoby kategorii, do které budou nahrány obrázky a tu vám tam přiřadí, nicméně je dobré si toho všímat. Co se týká jednotového nastavení, to by opravdu vyšlo na dlouhou délku videa. Pro toto nastavení vám ukážu pouze to základní, zbytek je na vás, abyste si odzkoušeli, to znamená, jaká má být pozice té galerie, jaký má být titulky, barevné podklady, lightbox a tak dále. Vše stačí rozbalit a jednotlivé ty parametry si nastavit tak, jak potřebujete. To, co vás bude asi nejvíce zajímat, je rozměr té jednotlivých náhledů. Toto odpovídá 180 x 150 pixelů. Nemusí to každému vyhovovat, není problém to však samozřejmě změnit. Každý změny doporučuji vždy uložit, protože pokud přejdete už potom k nahrávání obrázku do té další záložky items, tak se vám to bohužel vlastně neuloží. Tak, nyní stačí do připravené kategorie nahrát obrázky, buď z knihovny médií nebo z vašeho počítače. Můžete vybrat i vícero obrázků najednou pomocí tlačítka Control. Tak a vložíte to vlastně do té připravené kategorie. Pokud chcete změnit tyhle ty nevlídné titulky, popisky a tak dále, není nic jednoduššího, než na jednotlivou fotku klepnout myší a pomocí tlačítka Edit Item, která je zde, ty jednotlivé popisky a titulky upravit. Vřele to doporučuji, protože tím podporujete i vlastně optimalizaci vašich webových stránek. Tak, samozřejmě není problém se podívat, co jste právě teď vytvořili a jak to bude na vašem webu vypadat. Klepnete na další vlastně odkaz nebo náhled tlačítko Preview
Takto se bude vaše vlastně fotogalerie zobrazovat na webu. Pokud byste zde chtěli mít i ty popisky, které u té fotky vlastně vidíte pouze potom v tom lightboxu, není nic jednoduššího, než zase přijít do nabídky settings. A tadyhle v tom poli title design úplně dole povolit vlastně odkaz pro zobrazování titulků v panelu. Můžete zobrazovat jak titulek, popisek, tak obojí. Záleží opět zase na vás, jak si to zobrazování nastavíte. Tak v tuto chvíli jsme provedli změnu a jak vidíte, krásně nám vyjíždí box s popiskem a s titulkem. Je to takový hezký efekt pro vaší fotogalerii. Důležitá věc, ta základní galerie má nastaveny 3 řádky. To jak můžete vidět vlastně zde, to znamená, pokud byste měli hodně fotek, tak se vám v tomhle základním nastavení budou zobrazovat pouze 3 řádky. Pokud byste těch fotek chtěli mít zde víc, například třeba 5-6 řádků, tak opět provedete změnu. A to v té druhé nabídce grid, kde tady změníte čísílko z 3 na počet řádků, kolik chcete mít. Nenechte se měli tou značkou pro pixely, to je tam nějaká chybka. Nicméně teď by vám se mělo zobrazovat samozřejmě 8 řádků. Já těch fotek tam nemám tolik, takže mě to ani na těch 8 řádků nevyjde. Nicméně je dobré, abyste to asi věděli a nemuseli to později hledat. Pokud máte fotogalerii už vytvořenou, jste s ní spokojený s tím, jak vypadá, tak není samozřejmě teď nic jednoduššího, než ji vložit na vámi předem připravenou stránku. Stránku si vytvoříte, nebo pokud ji máte vytvořenou standardním způsobem, to znamená přes nabídku stránky, vytvořit stránku, poté skopírujete kód, který je zde. Já už jsem si tady stránky vytvořila, takže já už si tam rovnou přejdu. A tento kód jednoduše do té stránky vložíte. Stránku aktualizujete nebo publikujete, to záleží na vás. A poté už se jenom podíváte, jak vlastně na vašem webu vypadá. Malinkou nevýhodkou tohoto pluginu je to, že nemá takovou tu zkratku tady v tom editoru, že byste si rychle ty jednotlivé galerie mohli přidávat. Bohužel je teda třeba vždycky ten kód skopírovat a do té jednotlivé stránky ho jej vložit. Tak, jak vidíte, galerie funguje dobře, funguje i na menších monitorech, což je opravdu velká výhoda, neboť Nexten Gallery není v tomhle ohledu úplně jakoby ideální. Tak, pokud chcete vytvořit další fotogalerii, která bude mít stejné parametry jako tu, kterou už máte, je opravdu ideální původní kategorii pouze duplikovat. Nebudete se pak už muset namáhat s těma jednotlivým nastavením těch jednotlivých velikostí, lightboxů a tak dále. Stačí teda klepnout na duplicate a nebo tu galerii, která vám tam teď nyní vznikla, přejmenovat. Dáme si sem třeba koupelny. Tak, dávejte potom pozor, že je potřeba, abyste si potom přepli tady tu kategorii, jinak se vám vlastně budou nyní zobrazovat fotky, které máte přiřazení tady do té kategorie Praha. Klepnete na update a v tuhle chvíli je třeba vytvořit kategorii, novou kategorii pro tuhletu novou fotogalerii. Můžete buď pomocí toho tlačítka tady add, anebo se to dá ještě přidávat zde. Tak, teď se vám zde přidala nová kategorie. Můžete si ji pomocí tlačítka edit změnit, abyste věděli vlastně, co bude obsahovat. Krásně se dá pracovat s jednotlivými těma kategoriemi a to znamená, že můžete například vybrat všechny fotky a jednoduše skopírovat do té nové kategorie, nebo samozřejmě můžete sem nahrát nové obrázky, opět pomocí knihovny médií nebo pomocí nahrávání souborů, záleží, co vám vyhovuje.
kategorií pracujete úplně stejně jako s tou předchozí, to znamená, můžete jim zase měnit titulky, popisky, potom přidávat link, to si upřesníme v další části tohodle videa. Jakmile jste zase spokojení, máte tam všechno, co potřebujete, kategorii nebo tu fotogalerii uložíte, opět můžete skopírovat link, vložit do příslušné stránky, aktualizovat. Tak, teď důvod, proč jsem si vytvořila dvě kategorie. Plugin, který ve své podstatě máte teď nahraný, umí nejen zobrazovat takhle hezké fotogalerie, ale umí zde přidávat i linky na jednotlivé další fotogalerie. To znamená, pokud byste nechtěli, nebo chtěli byste mít jednu stránku, kde by si uživatelé mohli překlikávat na různé fotogalerie, tak to jde pomocí tohohle pluginu. Já vám teď ukážu, jak. Je samozřejmě nutné, abyste měli více jak jednu fotogalerii, jinak to nemá smysl. Dejme tomu, že teda výchozí bude tato Praha. A já si nyní klepnu na toto tlačítko, který mi povoluje vytvořit takovou tabulku. Zároveň mi s tímto tlačítkem zde nahoře naskočil vlastně další možnost úpravy, kde já si vyberu, které galerie chci v tom nastavení mít. Já mám teď jenom dvě, takže nemám toho moc na výběr. Můžete pak samozřejmě opravovat i různě styly, velikosti, hned si to ukážem. Tak. Tady máme Prahu. Změny se vám okamžitě promítnou vlastně na stránce, kam jste příslušnou galerii aplikovali. Jak vidíte, tak nám tady hned takhle naskočily ty dva odkazy, pomocí kterých já můžu jednoduše si překlepávat mezi jednotlivými fotogaleriemi. Myslím si, že to je docela zajímavý a pro některé uživatele to může být opravdu velmi zásadní prvek. Co se týká barvy, velikosti, zahnutí rohu a tak dále, to vše vlastně upravujete tady v tom nastavení. Stačí si to projít a jednotlivé ty velikosti nebo vlastně ty požadavky si tam upravit. Opravdu by to zase vyšlo na příliš mnoho času, nebudeme se tím teď zabývat. Je třeba, abyste si vlastně funkce toho pluginu vyzkoušeli pak sami, zejména teda co se týká toho designu. Je nutné jenom podotknout, že vlastně pro ten plugin je primární ta první kategorie, ta výchozí, nebo ta fotogalerie, to znamená pro ní Praha. To znamená veškeré úpravy, které já provedu v této galerii, tak se mi promítnou de facto i do té galerie další. To je trošičku nevýhoda. To znamená, pokud já bych chtěla mít v Praze, aby mi šly hypertextové odkazy a chtěla bych ji mít jenom pouze pro Prahu a myslela jsem si, že teda koupelny tak nastavené nemám, tak bohužel mě si ty odkazy vlastně nastaví i do té další. Takže pak je třeba trošku zaimprovizovat a vymyslet prostě nějaká jiné řešení. Můžeme si to ukázat teda na konkrétním, pokud teď teda změním nastavení tady u Prahy, dejme tomu, co se týká zobrazení velikosti těch náhledů, tak by se mi to mělo změnit vlastně i u té koupelny, ačkoliv tam mi zůstává pořád stejný rozměry. Hned si to ukážem. Tak, jak vidíte, změnil se nám trošičku šířka, výška. A stejně tak se nám změnily i ty koupelny, přestože vlastně v tom globálním nastavení je udělaná ta menší. Je třeba teda s tímto vlastně počítat. Ten plugin se chová tak, že vlastně primárně nastavuje parametry podle toho prvního, co si vlastně zadáte. To znamená teď pro nás podle té Prahy. Jak už jsem zmiňovala, tak tenhle plugin nemá ve standardním nastavení možnost vytvářet alba. My si můžeme teda pomoct tím, že vytvoříme další galerii, která však bude mít tu vlastnost, že bude moct dělat hypertextové odkazy. Já si tady zase naduplikuju třeba ty koupelny. Upravím si ho.
Tak. Samozřejmě nedoporučuji tam zaškrtávat teda tohleto pole, aby nám to vytvářelo nějaký tabulky, protože potom prostě leda, že byste chtěli nastavit stejné parametry i pro další galerie. No, záleží opravdu zase na vás, jak si s tím poradíte. Důležitý je, abyste vlastně měli zaškrtnutou možnost pro přidávání hypertextového odkazu, a to je vlastně v té nabídce Title Design a tady to Title as Link. Opět si můžete učit, jestli se má ten link otvírat v nové stránce nebo v té samé. Já zadám teda, aby se nám zadávala v té samé a uložím. Aha, tady se mu nelíbí, že tam má kombinace písmenek. Tak, teď už by to mělo být v pořádku. Nyní si opět vyberu nějakou kategorii, nemám ji, takže ji opět vytvořím. Vyberu si tentokrát pouze jednu fotku, protože budeme vytvářet album, anebo samozřejmě může být vytvořeno více do různých fotek pro různé typy alba. Můžeme si to ukázat. Dejme tomu třeba, že by teda jedno odkazovalo na Prahu a druhý by odkazoval na koupelny. Opět mu můžete změnit titulek a důležitý je, abyste teda tady povolili to, že tam má být ten link. A zde je samozřejmě nutné, aby vlastně teda byl link, na který půjde příslušná galerie. Tady to uděláme to samé. Tak, tady je koupelna. A klepneme na update. Můžeme se opět podívat, jak bude vlastně to naše album vypadat. Jak vidíte, máme tady vloženou ikonku s linkem. Tím nám říká, že vlastně z toho obrázku půjde nějaký hypertextový odkaz někam na nějakou další stránku. Pokud jste s tím nastavením spokojený, nebo pokud máte vytvořený přesně to, co potřebujete, klepnete zase na update, to znamená zase uložíte to, co potřebujete a skopírujete kód, který vložíte do příslušné stránky. Já jsem si stránku už taky vytvořila, takže si ji jenom vyhledám. Mám tady album. Tak, kód jednoduše vložíte sem. Pokud budete používat album, tak je samozřejmě nutné, abyste pro každou tu fotogalerii jednotlivou měli jednotlivou stránku. Jo, nejde to řešit pomocí toho tabulátorku, kde si tam jenom překlepáváte, bohužel budete prostě muset vytvořit stránku, do které vložíte příslušnou fotogalerii a na tu stránku pak budete z té fotky odkazovat. Prostě bohužel jiný způsob řešení není. Je to opravdu trošičku nevýhoda, ale jinak si myslím, že ten plugin je opravdu velice, velice zajímavý. Tak, jak vidíte, tady se nám krásně vrací na ty koupelny. Tady by zase měli teda na stránku fotogalerie. Jak vidíte, tam už potom můžete zase používat ten tabulátorek, pokud byste toho tam měli vícero. Takže já vám děkuju za pozornost. Doufám, že vás tenhle plugin zaujal a že vám pomůže vytvořit zajímavé typy fotogalerií a příště se budu zase těšit na shledanou. Hezký den.